Ale podívejte, já vám to teď vysvětlím. Tak podle zjištění, kromě toho, že čtyřikrát víc žen než mužů, posílají ty své erotické fotky proto, aby o ně muž nestratil zájem. A nebo aby se nedíval na fotky jiných. Čili je to velká obranářská hříčka. Jako, že to posílají tomu chlapovi přímo, nebo že to dají na tu sociální síť? Mluvíme o sextingu na sociálních sítích. To omlouvám. To neposílá tomu chlapovi. Frkne to na svůj profil a čtyřikrát víc posílá fotky proto, aby o něm už nestratil zájem, nebo aby se nedíval na fotky jiných. No. Přestávám jíst. Okamžitě si jdu zaplatit roční vstup do fitnessu, do kterého potom jdu dvakrát za rok, maximálně po Vánocích. A jako takhle to je. Já vím, ale tak to jste zajatec, no to není tlak, ten tlak si vytváříte vy. Ne, vy si ho vybudujete. No vy si prohlížíte fotky holek, který tam tak pro ní za ní. Ale ty tlaky ze všech jako stran, tak zase jako co máme dělat, tak to bychom opravdu jako nemohli jako se na nic koukat. Ale koukejte se, no, Když vám chlapům je to jedno, to vy máte nějaký, vám je obecně jako jsou věci jedno víc. Já jsem si všiml, že ten trend světový je takový, že s chlapama už se mluví skutečně jako s odpadem. Ježiši, já si vás chlapů vážím. A bílej heterosexuál, to je opravdu škodlivý, to je škůdce už, to je prase vlastně a ještě zastaralý, ale ten tlak, co vy popisujete, si vytváříte vy sama v sobě tím prohlížením. Já se prohlížím takhle holky hezký hubený a vůbec mě to netlačí k tomu, jak se šel nahej vyfotit. A když si prohlížíte hezký, hubený, vysvalený chlapy, no, tak co? Chudáci, si řeknu. Všecko vrazil do figury, no. No? No, tak já si pak jdu číst Einsteina, Kafku a hned se uklidně. Tak to se máte, no, tak no. Vám prostě bylo dopřáno. Jakou postavu měl Kafka? No, vím, no. No. To nebylo no, nemocnej, chudavej, no. No. A... Tak ale vy... No jako no. Tak, vy na to máte takovýhle jasný názor, že jo, ale prostě na tom Instagramu prostě opravdu to vypadá jinak. Tam se, no já by. Mně třeba chlapi, co se vyfotí v klobouku, jsou sympatičtější než ty, co se tam vyfotí prostě ve fitku. Oni až tě dělají takový no, tohle, no. To dělají skoro všichni už. Oni no. Jsou skoro všichni ve fitku pořád. Nejsou. Jo, ale to je jedno, tak ale vidíte, já vám tady jenom říkám výsledky té studie, no. Ale poukazuje taky, na potenciálně negativní důsledky sextingu v posledních letech, takzvaný sexterorismus. To je zajímavý. To vás rozesmálo? Tak jako je to docela zajímavý slovo, sexterorismus. No je to sex, teda terorismus prostřednictvím sexu. No. No. A co to znamená? To je na jiný vyprávění. Ale současně ženy prej to používají tu technologii, to znamená mobil, k prozkoumávání svých těl a sexuality. To je na tomto pozitivní. Že se teda můžete jaksi studovat, se vyfotíte a pak si to prohlížíte vlastně sama sebe. A když jste spokojená, malinko to třeba doretušujete a pak to tam dáte, ne? Dáte to tam, jak to vyfotíte? Jako já nemám žádný retušerský programy. Ne, no tak jako já stačí to základní, že jo? Filtry. Filtry, no. To je jako jediný, co používám. Tak někdo si prodlužuje nohy třeba i. Prodlužuje si nohy, jo. No jasně. To už je ale klamavá to reklama. Děláte jeden klik, druhý klik a no klamavá reklama, to je celý Instagram snad, ne? Tak já v tom nejedu, rozumím. No, já se jako nenabízím. Já vám to říkám právě. Ne, ale tak tady se bojuje za to, že žena nesmí být předmětem nebo sexuálním subjektem, objektem v reklamě všude. A pak tohle. No ano, to je... jenomže to je problém ten, že tohle to prostě způsobují ženy ženám. Co? No prostě, já si myslím, že chlapi nemají na ženy vůbec takový nároky, jaký mají ženy na ženy. Že já chlapi... třeba, já vám dám příklad. Já jsem byla se svým klukem někde v Tajsku, byli jsme v bazénu a já jsem tam takhle seděla. A každá ta holka, která prošla, tak já jsem mu říkala, podívej se, líbí se ti, tam má hezký nohy, podívej, tam má hezký zadek, tam má hezký tyho prsa. A tak jsem to, všechny jsem prostě si projela, srovnala jsem se s nima a tak. A on se na mě podíval a říkal, já se vůbec jako nesleduju. Ano, to je jedna z lží, který se dopouští.
Tak. Ne, ale je to pravda. Ne, tak počkejte, jako vadí vám celulitída? Celulitída? No, vadí vám celulitída, víte, co to je, jak to vypadá? Prosím vás, já jsem starý přítel celulitídy, ale... Vadí vám to, když to ženská má, jako? Jako přijde vám to jako vizuálně ošklivější? Ale počkejte, proč se mě na to ptáte? Protože ženským jo. Co? No, ženským, ženským vadí celulitída. No jasně. Ale ženským vadí vůbec víc, jak si, jejich bych řekl, tělesná deformace, stárnutí, oni s ním víc bojujou, že? No, no. No, to je daný nějak. Mě třeba stárnutí vadí méně než celulitída. Vám. Počkejte, až se vám to rozjede trošku. Co? To stárnutí. To stárnutí, celulitída no. Se mi celkem rozjela. No, ale tak u celulitídy to je jednoduchý, ta není dlouho vidět, ale stárnutí pak je na to, ale dneska, že jo, ty... Ženy se předělávají. Když ty holky mladý, ty jsou některý fungl nový. Ty kluci říkají, tu jsem si vytunil. A dokonce některý říkají, kolik ho stála. No. Že říká, to kdyby se mnou rozešla, tak ji zabiju, mě to stalo 80 táců. No. On si celou vlastně udělal z plastu. No. No, to jiné. Ono taky pak s tím miminkem, s tím Instagramem musíte taky opatrně, to víte. No to vy. Dneska už ty děti... Ale musím opatrně, nemusím. No bylo by dobro, no tak dneska už některý ty děti žalují ty rodiče za to, že tam ty fotky dávali. To chápu. No, takže je třeba na to už dneska myslet. Jako je to věc, která mě třeba taky docela fascinuje a pořád nevím, nedokážu si na ní udělat názor upřímně. No nemusíte, to dítě vás zažaluje, ale tak soudu. No jako, takhle, no tak to jo. To tam můžete jít bez názoru k tomu jo, soudu. Jo, jo, dobře. No. Oni už vám řeknou, jak to posoudí, no ale tak je pravda, že to je jeho vůle, že jo, on by... Jako když se dřív ukazovaly fotografie, tak jste to měla doma, měla jste to v albu a tak dále, než to takhle vystavíte celý veřejnosti. No. No jasně. Vy tam máte na Instagramu nějaké svoje fotky z dětství? Myslím, že ne. Ne? Já tam mám jenom z dětství. Ale vás každý z nás z dětství, vy nemusíte nikam dávat žádné fotky. Mě nepoznají právě, já byl tak hezký dítě, že mě nikdo nepozná. Já si vás pamatuju, jaký jste byl. Ne, to já myslím ještě předtím. Jo, ještě předtím, než jste jako byl. Jsem byl opravdu miminko. Tak to vím asi od Ileda jenom od Ivanky třeba, co nám ukazovala. To nám ukazovala. Ano, jinak to má památník národního písemnictví. Jo, jo, jo. Ale já tady nechci jako znevažovat, nebo samozřejmě, já mám ráda sebevědomí chlapy, ale... Ne, hezký, no. No prostě my si, potom se to projevuje, když toho chlapa... Já třeba to na první pohled poznám, když si chlap o sobě myslí, že je hezký. Jako, že je takovej... Trochu třeba... To bychom si museli ujasnit, co je pro vás hezký. Ne, co je pro něj hezký. No pro něj je hezký pro většinu chlapů, nebo chlap, když je v pořádku a zdravý, tak si myslí, že je hezký. Tak je hezký, aha. Já jsem si vždycky říkal, že kdybych všechno ztratil, to, že mi zůstane, že jsem hezký. Jo. No. Další věc je, že ženy cítí daleko větší tlak na sdílení erotických fotek sebe samých, než je tomu u mužů. Já třeba necítím žádnej tlak. Ty zvláštní. Vůbec. Já nezacítím nic. Jako sdílej sexy fotky, nic. Ale na ženy to prej je daleko větší tlak. A dvoj... Ale na ženy jako obecně větší tlak, co se tohohle týče přece. Já nevím, tak já to nemůžu vědět, že jo. Četl jste někdy český, ženský časopis nějaký? No. Ne, ale jak se projevuje ten tlak? No, ten se projevuje tak, ten... Tlak. Že na ženy je neustále jako kladen větší, jsou větší na ně kladen nároky prostě. Ale kde, jak se to projevuje? No třeba v těch ženských časopisech. Ale to je v časopise, no ale jste no, ale doma. Tak sociální sítě je to stejný, jo? Ženská leží prostě doma na gauči, no. Takhle jako se kouká na Instagram a vidí tam tuhletu fotku, tyhletu herečky, tuhletu, všechny jsou hubený, hezký, dobře, tak ten problém je, že dobře, ležím na gauči, koukám, všechny jsou hezký, hubený, opálený, no, tak to vypnu a dám to pryč, jo. Ne, ne, a dám ne, si ne, bušta a pustím ne, si televizi, no. Říkal profesor Bene, že to ti vytlačí úplně, aha. Ale ono to tak je. Já už jsem objevil tolika věcí, protože jsem si to nepamatoval. No a teďka jsem se chtěl zeptat, oni s váma vedou vždycky ty rozhovory takový, samozřejmě všichni z toho mají respekt, protože vy se pohybujete v té vrcholné oblasti, pokud jde o mozek, nic důležitějšího není na člověku, ale... Takže mě už to nepřijde, ale lovit odcházím, že odcházím do poslání nebo teda do práce, to je jedno, no. Že jo, jak tomu budeme říkat. Ano. A tam začnu být agresivní vůči těm pacientům.
Spí samozřejmě. Když jsou, tam je výhoda, že no, oni když spí. Jsou dělí, tak jsem na ně vlídný. Ano. Ale tam jsem do těch 6-7, že jo, přijdu domů a první cesta vede do lednice. No, odevřu, prohlídnu si, že tam nic není a v té chvíli teprve začínám být nerůdnej. A zachytil to nějaký lékařský výzkum? Chlapi často chodí jen tak mimo děčně do lednice, jenom tak odevřu a se zavřu a zazdou? Tohle asi ne, protože to, co vy jste tu třeba citoval, ta Arizona, to jsou takový ty slovotepecký disciplíny, které se těmhletěm hloupostem věnují. Ano, ano. Jo, je třeba napsat disertačku, co uděláme, sexting, fajn. Ale je to taky dělení. Nějaká v Arizoně, to já předtím no, jistě. Neříkal. No, já tam byl rok, tam jsou pakovat. Nedíval jsem se ani do žebříčku, vlíkáta, Bůh ví. Ale jako v regulérním výzkumu tomuhle, kdyby se někdo chtěl věnovat, tak asi by musel jít přes nějakou magnetickou rezonanci funkční a takovýhle, jo, aby to nemělo půvab. No, další věc je, že my jsme na tom dobře, ne, v tom oboru, jak si medicínsky, my celkově si myslím, že ta medicína je na docela dobrý úrovni. Je. Protože když o tom mluvím s lidma, který znám v zahraničí, tak oni vždycky v relaci k tomu, co nás to stojí, říkají, že to je vynikající úroveň. No, nebo velmi dobrá úroveň. Je velmi dobrá. Je velmi dobrá v centrech, ve velkých nemocnicích tam je velmi dobrá. Tam je i to dobré vybavení. Ale my bohužel chováme i plno těch malých nemocnic. Mm-hmm. A samozřejmě, že ten stát nemá na to, aby operoval ve 200 nemocnicích. Jo. To je příliš na 10 milionů obyvatel. Takže kdybychom tohle to zredukovali, tak ho máme ještě lepší. Ale v každém případě naše zdravotnictví, lidi žehrají, lidi nadávají, ale ono je dobré. A na webu lze najít názory Američanů, kteří se u nás léčili třeba po nějakém úrazu nebo ne. Uh-huh. To jsou vesměs velmi pozitivní zkazky. Takže... Ne, a to já znám taky řadu případů lidí, kteří tady nežijou, ale tady absolvovali nějaké ošetření nebo se jim tady něco přihodilo a pak byli velmi příjemně překvapení. Jo, jo. Jak to proběhlo. Tam je to, víte, tam, kde to nevyjde, tak on už to nenapíše taky. To je pravda, jo. Ten už jako to. No. Když to nedopadlo, tak si to tak vezme si sebou. To vezme sebou to. No. Ale, no a co je teda největší problém toho zdravotnictví? Pak vždycky slyším, že to je černá díra na peníze a že se tam ztrácejí peníze a já nevím. Ale to asi jo, ono, ten celý ten systém, ale to není nikde na světě, není to zdravotnictví efektivní. Ve všech systémech od něj možná víc očekáváte, než je schopno vám poskytnout. A naše vám je schopno poskytnout opravdu víc než v cizině, ku podivu. Jo, my máme nejvíc kardiochirurgických zákroků, ty stenty, že jo, to má kde kdo pomalu máte? Já nemám. Ne. No, tak... Já nevím, co to je. No, v úterý do ikemu, ale to je v pořádku. Jo. Dostanete taky. A co to je kardiostent? No to je stent z koronárních arterií, když jsou zúžený, tak se tam dá taková jako výstuha, aby zase teklo do toho myokardu do krve. A proč to nemám? To je otázka. Zřejmě jste se tomu vyhybal, nebo vás neodchytil. Ne, ani nevěděl, že mám právo to nafasovat. Skoro. No máte, samozřejmě, že máte. No já beru všechno, na co mám právo. Máme nejvíc neurochirurgických operací v Evropě na milion obyvatel. Nejvíc neurochirurgických. My jsme opravdu v tomhletom neuvěřitelně aktivní, abych tak řekl. Jo. Mhm. No a čili vlastně díky tomu jsme asi taky na docela dobrý úrovni z hlediska toho, ty dovednosti, ne? No byli jsme. Pak přišlo něco, čemu se říká European Working Time Directive, nařízení o pracovní době. Aha. Jo, takže my tam smíme být, já mám pocit, 42 nebo 48 hodin v týdnu. Aha. Dřív to bývalo 80 a nikdo se nad tím nepozastavil. A teďka, jak je to tohleto, tak si představte, když máte noční službu 15,5 hodiny, tak tam 2 dny nejste. Aha. Jo, takže dodržujíc toto se už nikdy žádný tým necejde celý a bohužel to vede k nepříjemnostem. Aha. A když to nedodržujete u nás zatím ne, ale v cizině kamarád v Lausanne platil 80 tisíc pokutu dvěma mladým neschopným, který prostě mu na to kašli, tak se jich zbavili, oni zažalovali, že tam jsou moc dlouho, ten soud vyhráli 80 tisíc franků pokuta. Ježišmarno, takže to... Mě to děsí, jo, to, no to já bych to vzal ty prachy. No to se vám nedivím, no tak to samozřejmě. Taky bychom měli říct, že my jsme tady s panem profesorem oba z jedné stáje, nemůžu říkat jaký, aby jsme dělali reklamu, pane. Ale jako jsme z jedné automobilové stáje, jako závodíme za stejnou stáje. No ale rádi. No rádi, a jenom abyste si nemysleli, že jsme nějaký starý čudli nebo něco. No. No. Tohle si můžete chytnout taky, to je nosorží kapucínek, aby jsme to říkali česky. Kapucínek, jak to má něžný název, no, jo? No. Člověk, když to vidí, tak ženský kviče, a on je to nosorožet. Ale to latinské to orictes nasicornis a to už tak jako není ono, že jo? To není, ne. Ten kapucínek ale lepší.
Ten je taky u nás? Jo, jo. Dostání snadno, že jo, na těch burzách, ale i chytit ho můžete. Jo. On zmizel za komunistů, jako teda mnohem víc věcí. A teď se zase objevil. To je takový západní brouček. No ten roháč taky, ono přeci jenom jsme pro tu přírodu udělali. Čili on hmyz šel do hajzlu. Ono blbý, on mířil spíš na východ, protože on je po celém bývalém. Tady zůstaly moly a tyhle ty věci, jo, jo, ale tyhle ty šly jako pryč. Moly jako v angličtině. Jo. Dobře, a jenom tak... 4000 vysoko. 4000. No to ani nedejcháte, když ten kámen převalujete. A vy tam jdete a kopete do šutru a díváte se pod ně jako... No, že bych do nich kopal, to ne, ale horu přeházím, to jo. Jo, jinak ho nechytnete. A pak ještě na něj dáváte pasti, takováhle sklenička. No. Zakopete po okraj, dáte mu tam návnadu, většinou něco, co trošku smrdí chlastem, to ty zvířata mají moc rádi. Prosím, by stačilo někdy ležet tam sám? No. A odevřít hubu, on si do ní vlez. Oni ty Číňani jsou malí, lezou tam, že jo. Oni jsou to ty esence, jak se prodávají do dortu, takže ono to moc není, ale ten brouk tam žuchne a ráno si ho přijdete zebrat. Dobře. No to neblbněte. To poznají lidi. No poznají, no tak schválně. No Goliáš, buď je to Regius, nebo Goliatus Goliatus. Goliatus Goliatus? Aha. Jaký divný název, ne? Ne, to není divný, to je rota druh. Jo, já zapomněl, to je rota. Mě to úplně ulítlo, no zapomínám, no. Tak... Goliatus. Penáš, Lucanus cervus, no vidíte, roháč obecný. Roháč obecný, no. Tam to mi jde dobře, roháč obecný. A teď pozor. Majka, meloe. Prosím vás, a kde žije majka? Všude, to je u nás. Ale jelikož, oni nejsou moc vidět, nepadnete na ně a jsou brzo z jara. Aha. Jo, ale jinak jako to žije u nás. A druhů jich je plno těch majek. Dobře, a tak čili tu si můžu chytnout i v Česku? No, jestli tenhle druh, to nevím, ale v zásadě... Nějakou majku. Nějakou majku můžete. Dobře. Jsem dlouho neviděl berušku. Jako dítě jsem jí viděl častěji. Ne, jsou. Jo. Co zmizelo, jsou motýly, ty modrázci a takový. To vyčišilo, jak zmizely meze a takový ty remísky, tak to je pryč. Ale brouci ne, naopak přibývají, protože se k nám hrne ta mediterální fauna. Takže jenom dobře. Ona se sem hrne, protože to počasí tady začíná ano, být. Ono to je zapřahání vozu za koně, no. Nebo před koně, já nevím, jak se to říká. Ale základní vlastnost jakéhokoliv přírodního systému je pohyb, dynamika. Ano. A proč by ty zvířata seděly na zadku v tom, já nevím, Chorvatsku třeba, ano. Když můžou vyrazit dál? No dobře, ale pak někam nemůžou kvůli tomu, že to klima jim nevyhovuje, nebo že by... No samozřejmě, ale nám taky ne, já nepojedu do Norska, nejsem na hlavu padlej, přeci tam je zima, mráz. No ale jezdí tam takový ty, co chytají rádi ty ryby, že jo? Ale to jezdí soused a kupuje to v makru a tváří se, že byl v Norsku. No a... A vy teď jste taky někde zmínil, protože jsou ty období vždycky, že bojovalo se proti máslu, pak to padlo, teď se bojuje proti cukru, vy sám říkáte, že se vám to taky moc nezdá, vždycky jsou to tyhle velké kampaně, s cukrem se vám to taky nezdá? Taky se mi to nezdálo. Ono teďka zase se objevilo něco, že cholesterol ve skutečnosti je blaho. Já jsem taky se dočetl, taky jste to je dobré. No to víte, to že konečně... nejlepší předvečeří takovýhle články. Ne, ale cukr se teď říká, že to je jed, že vlastně tuk nevadí, cukr vadí, ale přitom mozek potřebuje cukr. Ono je to trošku takový, jako zaprvé celá Světová zdravotnická organizace měla ohromnou možnost začít děsit populaci různýma chorobama, že jo, co já vím, ptačí chřipka, takové ono onemocní pět vtáků tamhle v Koreji, ohej na střeše a tak dále. A tohleto období oni propásli. My jsme mohli být na špici, to nám vzali klimatologové. Jo. Ta je u ledovce, bude voda. Bude voda. Jo, zatopí to New York, zatopí to. Ano. Tohleto. A teďka aspoň teda přeci jenom, jako oni přeci jenom musí něco vydávat, jo. Takže vydali, že cukr není dobrý. Dobré. Příště to bude něco jiného. Oni vydali nařízení, co je 10 nejškodlivějších zlozvyků, jak si poškozujete mozek. Aha. Jeden z nich je obzvlášť bizarní, když spíte s hlavou pod polštářem. Se úplný blbec. Opravdu? Jo, to tam je. A další devět je velmi podobných, jo, takže jo. Ono tomuhle člověk nemůže tak věřit. A víte, co je nejlepší léčebný postup? No. Vlídná nevšímavost. Vlídná nevšímavost? Ano.
tu chorobu nechat být. Když tomu člověku nic není, tak ho přeci nebudu léčit. Že? Jo, pokud se to neprojevuje, nebo mu to není. A druhý, co člověk potřebuje a nedělá pak chyby, je samozřejmě zdravý selský rozum. Normální takový to, co Angličani označují jako common sense. Ano. A to se vytratilo z těch, řekl bych, oborů netechnických a nepřírodovědních. Jo. V těch slovotepeckých oborů se ten common sense vytratil. Prakticky vytratil. Protože on vám udržuje tep, že jo, on za vás dýchá, on vám odnese to tělo, kam potřebuje, ty oči vám řeknou, co potřebujete, a on vám pustí jenom trochu. Myslíte na to, když jedete těma našima autákama krásnýma? Vůbec. Na vůbec. To je automatismus. A jak je to složitý pohyb? No ještě poslouchám hudbu, až jste se jako... No jistě. A vy myslíte nejlepší věci, protože je to jediné místo, kde na to máte čas si myslet. Relaxujete. No. Ale je pravda, že ten mozek toho musí dělat hodně, že? No dělá. No a další věci, ale že zároveň samozřejmě jsou ty onemocnění, mrtvice a tak dále a poškození a tak dále, ale s tím se pracuje taky v rámci vědy čím dál líp? Mnohem líp. Jo. Opravdu jako... Zrovna jak jste zmínil tu mrtvici, tak u toho už umíme udělat ohromně moc. Mm-hmm. Ale jde tam o čas a jde tam o takové to povědomí veřejnosti. Protože ona oproti infarktu myokardu, což je totéž onemocnění, akorát ale... na jiný cévě, že jo? Tak to bolí. Tudíž každý ví, hele, musím do toho IKEMu utíkat, ano, že jo? Pejrk už tam čeká. Ano. Ale mrtvice mozková nebolí. Uhum. A vy se ráno probudíte, ruka je ochrnutá, no tak čekáte 2-3 hodinky, jestli se ruka nerozejbe, že jo, pak ještě si s ní zkusíte zamávat, ona furt ne, tak nakonec přijdete, no ale to už uběhly ty 3-4 hodiny a ty jsou kruciální. Důležitý. Velmi. 10% funkce každou hodinu mizí. Což je 10? 10% funkce každou hodinu vlastně ztrácíte, o kterou přijdete po každou hodinu 10% funkce. No, takže to je takový krux v tom, jako tu populaci. Tady já nevím, koho jsem operoval tady. Se nepřiznávají. To je druhá nevýhoda v oboru. Kdyby tu seděl Honza Pirka, zeptal jsem, koho jsem operoval, tak ruce nahoře, že jo? Jo. No, nikdo nechce přiznat, že má díru v hlavě. Buď a nebo už nemohli přijít, pane doktore. Máte pravdu. No. Tak je mohli přivést. No, ale řekněte mi, a je něco, co byste tak doporučil, jako třeba je něco z oblasti stravy nebo v rámci běžného života, co je pro mozek dobrý, jako když má radost, ne? To určitě, bez zábavy není života, humor, v každém případě, musíte dělat, co vás baví. Největší štěstí v životě je, když děláte to, co vás baví, protože potom nepracujete celý život. Ano. A z tohohle pohledu já jsem v životě nemakal ani den. Ani den. Jo. A pro mozek je to taky asi ideální. Určitě, samozřejmě, to je pohoda, že jo, on vám pak líp pracuje, on vám pak líp zdejchá, že jo, on není, že ho nikde nezazlobí. Na co si myslíte o tom, jak říkají, cvičit si mozek křížovkama a takový tohle to? Ale jo, no tak jestli na to máte čas, tak si kupte kosmodisk nebo co já vím. Tak vidím, že máme zhruba stejný názor. A hodně mě... Možná protože jsme ty zhoubný heterosexuálně. No, my jsme tyhle ten odpad úplnej. No. Tak si říkám, to je od mozku, ne? Když... No, samozřejmě, no to je ten zdravý rozum, maminka byla moudrá žena, nepochybně, že jo? Tak... Ne, ale já si třeba pustím televizi a najednou slyším, Míša, Míša. Tak si jdu dát Míšu, jako, no. No jistě, já ho taky miluju. No. Já mu vyhovím, ne? No, ale my máme tu lednici prázdnou, to já bych si ho taky dal. To... Tak je Mišáka. To na mě to řve, Míša, Míša. No, ale já to beru, že ten mozek to chce. Jako jsem si všim, když mě někdo naštve nebo rozčí, tak dostanu hládek, takovej neurohládek asi. Asi jo, no čeho? Potřebujete se posílit, abyste mu mohl rozbít... No, nebo kusů. Prostě ten mozek řekne, dej mi naždrat, pak ti řeknu, co s tím. Jo. Nebo co? Nebo to je stres, on to potřebuje. Ten on to potřebuje. Stres přeci není nějaký negativní jev. No. Ten špatný stres to je ten, když někoho povýšíte do funkce, na kterou nestačí. Stačí, ano. A je zle. Pak opravdu může vyhořet, pak zně zle. Ale když jste tam, kam patříte, tady vy těch 20 cm nade mnou, že jo, tak je to v pořádku. Dobře. Tak se cítíte komfortně a bez stresu bychom furt rozdělávali oheň pazourkama. Ano. Lenost a stres jsou největší, jako řekl bych, příčiny pokroku. Chlap je línej, co vymyslí. Sirky místo pazourku. Jo? Ano, ano. A v tomto duchu jako můžeme jít dál. Ano. A ten stres taky, že jo, pod stresem vy podáte lepší výkon. Když nejste ve stresu nebo nemáte ten fokusovaný pohled, ten motor, tak neuděláte nic, tak si budete lehnout a dáte si buřta, nebo co já vím. No ale... Já občas se stydím, člověče.
A nechcete se vyfotit takový trošku obnažený na Instagram? Ne, to mě teda nenapadlo. Ne? Ne, to je horomná pitomina, ale to nevadí, udělal si na to dizertačku ta holka, že jo? Co by ne? Která? No, no, ta, co jsem četl. Jo, tato. No jistě. Ne, umíte si představit, že jste někde na večírku s Berenikou a ona najednou po vás začne lézt, protože bude dělat stojku? No, to mě zajímalo. Si to, to by mě taky zajímalo, proč ne? No, no ale, to říkám. Jako, to by mi jako nevadilo. Nevadilo. Nevadilo, ale tamhle je někdo, komu by to vadilo, že? Jo. No, vy jste ale na ty brouky jezdila s Oldou Kajzerem taky, že jo? To dosud jezdíme spolu. Jezdíte spolu? Hmm. Takže vy máte vlastně velkou zkušenost tady s hereckýma kolegama, Bereniku, abyste nevěděla. No, on vyjedná. On neumí jediný jazyk, ale s těma Číňanama se domluvil a on s nima za chvíličku splynul. Ano. Jo, a s nima nemáte trpělivost. To nakonec se namíchnete a začnete je různě šťouchat, ale on tu trpělivost měl a vždycky se staral. Až nás tam zavřeli, že jo? Jo, ale je to vyjednal. No to si umím představit. Dokonale, dokonale. Vaří, pere, všecko dělá. A to nesmíte umět žádný jazyk, protože do něj zabřednete a to je omyl. Já ne, tak ono z něj jako občas vypadne takový jednotlivý skřek, že jo, ale... A trošku anglicky už se naučil. Jo. No a prosím vás, ještě z takových sexistických pohledů, proč tam, jaký je tam zastoupení žen v tom vašem oboru? No, vidíte, to je dobrá otázka. Moc ne, ale jsou. Ne, teď už jako jich je víc, ale ono je to ošidný. To je, kolik máte asfaltérek? Málo. Málo. A takových těch, jak šijou, jak se jmenuje? Švadlen? Tak, švadlen. Kolik je švadlenů? Švadláků. Švadláků nebo švadlenů, to je jedno, jo. Taky málo. Nebo to taky, co si kdo vybere, jo. Ta ženská k tomu našemu oboru netíhne. Netíhne. Já vám upřímně přiznám, že já teď dám přednost ženský, protože vím, že bude spolehlivá, že bude, jako, že udělá, co je potřeba. Ano. Že bude taková empatická, protože oni to v sobě mají, jo. S tím mateřstvím se to ještě prohloubí. A... Doufáme. Ale v tom našem oboru je určitý strop, za který ta ženská nerada, kde už je rys, kde už je třeba opravdu se na to soustředit. Takže ono jich je tam sice hodně, ale třeba dětskou neurochirurgii dělají docela dobře, ale to není až tak zle obtížný a ty těžké věci udělat ty chlapy, že jo. Ale ženská má tendenci si vybrat třeba pediatrii. To jsou vynikající doktorky, takže ono, tohle to je přeci pitomost, abyste dělal nějaký regule, že jich tam má být polovina. Ne, to já se jenom tomu ptám. Prostě, k čemu ten člověk tíhne, tak to by měli dělat, protože když ho strčíte někam, co ho nebaví, no tak bude nešťastný celý život. No přesně tak. No takže vy, když uděláte 20 asfaltérek, tak to bude 20 nešťastných ženských zakydaných od asfaltu a co, jaký je efekt pro společnost? Nakonec splynou s vozovkou. Ale... Jo, oni to ani nebudou dělat dobře. Nebudou, oni tam budou dělat nějaký takový dětský ozdoby do toho. Plácat se tím budou. Asfaltéři, no u nás to tež, ale oni jsou i v cizině. A dělají asfalt, jo? Dělají asfalt, no. Jo. Tak to bych nechtěla dělat. To jsme věděli, Bereniko. Švadlena, to bych, to asi taky ne. Ne, ona tak ty stojky, no. To je těžké. Ale ono teď už si můžete vybrat. Ne, teď jo, to tady, jo, to... No ne, tak to u některých profesí je, že chtějí exkluzivně, abyste tu obor nebo tu věc dělal jenom pro ně a jinde ne, a když, tak je to porušení. Je to vlastně konkurenční doložka taková. Čili vy, když přijdete, jsou tam tři chlapy, je to trojnásobný porušení konkurenční doložky případně, pokud jste neměl exkluzivitu. Teda pokud jste měl exkluzivitu. No, a nevím, jaký dostanete odškodnění, když vám poruší tu exkluzivitu. No když se na začátku neřekl princip exkluzivity, tak jako tak žádný. Ne, ale když byste měl, tak... Nevíte? Když už si to, já ten neznáte to podrobně. Neznám to úplně v Americe. Ale ono by to šlo vymyslet, protože je předmanželská smlouva a zrovna tak by šla udělat teda ta smlouva o exkluzivitě v rámci vztahu. To znamená, že třeba vždycky, počkejte, exkluzivita by znamenalo, že má ty výhody jenom se mnou, jo? No přesně tak, když to je divný, jakoby, to je princip exkluzivity a to se musí na začátku říct, že může jenom s váma a když se to jako neřekne, tak je to vlastně jako presumpce neviny. No ale stačí to říct, nebo to musí být písemně? No to já nevím, ale asi radši písemně, no. Jak to tak typoval, jako no. Bereniko, jak bychom to formulovali, tu exkluzivitu, jako na nějakou dobu, nebo jako, aby jsme do toho vtáhli taky ženský element, čo, aby jsme to tady nedělali jenom s kolegou Kolečkem.
jako po starém. To je zajímavý. No, že to je zajímavý, to víme, ale teď, jako jestli bychom to třeba dělali na půlroční, jako, nebo na turnusy, nebo... Tak to asi závisí, no. No ne, tak ty časový... Tak ta předmanželská smlouva taky není na... To taky není napsaný čas, ne? To jsou prachy ne? A majetek jenom, ale tady jde vyloženě o zábavu, ne? Čili exkluzivita, ale to znamená, když ta žena na to s tím partnerem přistoupí, tak on taky, oni jsou si spolu, jakoby. Nebo jako to je podle toho, jestli je ta smlouva asi dvoustranná nebo jednostranná, že jo? Tak, jo, že můžou mít třeba 4 smlouvu exkluzivity a jeden jako nemá. Jenom oni mezi sebou a případně tam může někdo hostovat, když se o tom neví. Přesně tak jako s výjimkou, jakože třeba... Taky divný teda, ne? No je, no. No a přítel... Myslíme my. No, přítelkyně s výhodami, to znáte, ne? No, to znám. No, a přítel s výhodami je taky, ne? No jasně, proč by nebyl? No, no ne, já se ptám jenom. No, a je to tak, jak to vysvětlu? No je. Je, no. Víte, že já to znám. To dělám. Ale ne moderna, co tomu říkáte? Nejste taky někdy z toho trošku zaskočený? Já jsem zaskočený úplně ze všeho, občas se okolo děje, no. Já si myslím, že to máme trochu společný, tohleto. A co vás zaskakuje? Já nevím, já vždycky tak jako, já se snažím o tom právě psát, že člověk tak jde jakoby po té ulici, nebo si něco přečte, jako stejně jako vy se pozastavujete nad těma věcma, co tam na začátku vypichujete, že někdo něco udělal v Přibyslavi, tak prostě jako taky no, tyhle ty věci jako mezi mladýma, starýma, takový věci, které ten svět vám prezentuje, jako že jsou jako normální a třeba, nevím, já jsem v tom třeba nevyrost, že byly normální, typu principu exkluzivity, už se k tomu nechce jako vracet, ale prostě těhle těch věcí, no. No ne, je to takový překvapení, že v oblasti, kde by to člověk nečekal, se to objeví, že jo? Nebo přítel s výhodami mně přijde jako úplně debilní označení. A já si vlastně si těch věcí dělám jakoby v těch dílech jako srandu. No to je nejlepší. A ono někdy to jako, a přijde mi, že ty právě Češi to jako chápou. Publikum, no. Se jako vděčný a někde jinde to třeba nechápou, no. Teď je dobrá ta socha fakt v těch Dejvicích, to je vyloženě látka jako... Mně se to líbí, to já samozřejmě sleduju. No, to je, a jak hlídají tu plachtu, to jsem byl úplně šťastný. Tam stojí dva policajti a tam je plachta a nevíte, co je za ní. A pak někdo přiběhne, strhne tu plachtu a ty policajti letějí za tím, co strhnul tu plachtu. A nebo tady si vemte, to je jediná země na světě, polije někdo sochu, někdo ji takzvaně inkognito vyčistí a vyšetřuje se, kdo ji vyčistil. A předtím to samý s Karlovým mostem. Někdo ho zaprasí, někdo ho vyčistí a neví se, kdo ho vyčistil. Teď se to vyšetřuje. To jsi byl ty a je to jako podezření a celá Praha tím žije, kdo to vyčistil. A pak se přihlásí ten, co to vyčistil a ochromí všechny svým příběhem. To už vlastně je víc, než to psát. No přesně, on se to někdy jako píše samo a jako vždycky lidi říkají, že ta věc má být uvěřitelná, ale přitom sám ten život je absurdnější než ty věci. No. Jako, jde vám o to, aby jsme se z toho už vůbec nevymotali tady teď? Ne, ale že si to dokážu představit takový to, že někdo s někým chodí a ten druhý s ním ne, to je častý. Ne, tak a to jsme dělali už my tenkrát, takový ty žertíky, když konečně tu holku zbalil, tak jsme ho s ní potkali, jak jsme říkali, to je to, jak jsi říkal, že si s ní můžeš dělat, co chceš. A jenom, aby jsme ho jaksi vynervovali, ale to byly takový klučičí a holčičí hrátky. No ale dneska ono to má takovej morálně společensko, skoro právní jaksi základ. A když to neděláte, tak vás označujou za zlotřilce a primitiva. Tak já to beru, že vy se v tom pohybujete, že o tom máte přehled. Berenika možná ještě víc. Asi Berenika víc, no. Já, jak to? A vy nejste vdaná, že ne? Už ne. No. Vy jste byla vdaná, to jste ale nebyla těhotná, teď jste těhotná, nejste vdaná. Prostě s každým něco. No. No máte odpověď a půl hodiny máte o čem přemýšlet, no.